Milí diváci, další kapitolou, která se stává den za dnem stále aktuálnější, je ekologie. My jsme se zaměřili na význam a rozvoj elektrobusů a trolejbusů v hlavním městě. A já se ptám našich redaktorů, co si o tom myslíte? Za mě cokoliv, kromě nafty. LPG a CNG také nejsou žádná výhra a jsou na ně nesmyslné dotace. Zároveň v dnešní době dělat celou trolejbusovou linku taky není efektivní. Takže na páteřní linky parciální trolejbusy a na menší linky elektrobusy se statickým dobíjením. Myslím si, že naftové autobusy dodávané dopravnímu podniku by měly být poslední naftové autobusy v Praze. Hodnotím to jako skvělý nápad. Dokonce bych si dokázal představit celou Prahu se zelenými autobusy. Ano, určitě jsou, anebo minimálně budou potřeba. A čím dřív se připravíme na budoucnost, tím líp. Já bych místo elektrobusu nebo zelených autobusů rovnou zavedl rozšíření trolejbusových tratí. Je to podle mě výhodnější a aspoň bude mít Praha i trolejbusy. Elektrobusy by potřebovaly na konečných dost dobíjecích stanic. Trolejbusy zase dráty nad celou trasou. Ekobusy, tedy CNG a LPG, nejsou ve výsledku o moc lepší než nafťáky. Za mě parciální trolejbusy. Skvělý kompromis. Mně to přijde jako drobnost. Podle mě důležitější, aby se propagovala hromadná doprava celkově. A jestli už ty lidi jedou naftovým autobusem nebo elektrickým autobusem, není tak zásadní. Takže jako jsem pro elektrobusy. Líbí se mi teďka ten projekt s parciálním trolejbusem, ale nevěnoval bych tomu nějakou zásadní pozornost. Ekologická doprava je fajn, ale trolejbusy by mi možná trochu vadily. Troleje podle mě zhnusují město a lidi by pak měli větší problém dívat se nahoru, což je podle mě docela důležité. Určitě by mělo smysl pořizovat elektrobusy, třeba jako tyhle s pantografem, autobusy na plyn a podobné netrolejové záležitosti.